Takže dobré ráno, přeji dobré ráno z Velenic, českých Velenic, na vlaku 2148. Bude to dneska i jako premiéra, že to zkouším nahrávat se zvukem, tak sám jsem zvědavý na to, jak to všecko dopadne. Takže já vám přeju příjemnou podívanou a díky, že jste tady se na tohleto video rozhodli podívat, tak uvidíme, jak to dopadne. Cesta trvá asi 3/4 hodiny do Českých Budějovic, takže je to takový kratší kousek a právě to použiju na zkoušku toho nahrávání zvuku přes externí mikrofon, takže uvidíme, já se do toho pokusím moc nepovídat, sám jsem zvědavý, jak to dopadne, jak to bude znít, takže potom uvidíme. Ještě po ránu jsem vyrážel na vlak na poslední chvíli, protože ačkoliv jsem si vyšel o chvilku dřív dneska, kvůli právě tomu, abych nastavil kameru a ten mikrofon, takže budu dřív než obvykle. Ovšem panter byl zbuchlej přes noc a nějak jsem úplně nechtělo se probudit, takže to trvalo dneska všechno neobvykle dlouho. Ve finále jsem rád, že se mi vůbec ho povedlo zprovoznit, takže snad teď už to bude dobrý. Já osobně třeba tuhletu trať z Budějovic do Velenic mám rád, taková celkem volnější. I ty jízdní doby jsou celkem na pohodu, není třeba žádný spěchání, extra velkýho spěchání, že by to bylo, jak se říká, úplně na krev. Takže jak říkám, tohle máme občas, rovnou sobě nám to vychází jednou za 15 dní, takže jsem rád, že aspoň občas si na té trati zajezdím, protože ji fakt mám rád. Teďka návěst před náma tady ta pruhovaná tabule, vlak se blíží do zastávky, to znamená, že následující zastávka je na takzvanou zábrzdnou vzdálenost, což je
délka různá, záleží na tom, jak vysoká je tam, jak velká je tam traťová rychlost. Tady na tomhle na trati, která je do 100 km, tak by tam měla být vlastně zábrzná vzdálenost, se počítá 700 metrů. Zastávka je uvedená v jízdním řádu s X-kem, což znamená, že to je zastávka na znamení. A když tady nikdo nestojí, nikdo nezadal požadavek na to, takže vlastně zastávku v čase odjezdu můžu potom projet dál. Vjezdový hlavní návěstidlo ukazuje na volno, to znamená, že na odjezdu ze stanice na následujícím návěstidle je vlastně postaveno taky dál, takže třeba projíždějící vlak ví, že může pokračovat dál, aniž by zastavoval. Nové Hrady.
Jinak tenhle vlak objíždí z Českých Velenic v 6:33 ráno. To znamená, že je to vlastně takový školní vlak, takže s náma převážně v drtivé většině pojedou školáci, kteří jezdí do škol dál někde po trati, a nebo kteří dojíždí až do Budějovic, na střední školy, ale i na základky, takže vesměs plný vlak mládeže přivezeme do Budějovic.
Tady na výjezdovém návěstidle je výstraha, což znamená, že bude na dalším návěstidle buď na cestovém, v tomto případě teda na odjezdovém, protože cestáky tady v Bílovicích nejsou, že na následujícím návěstidle mám očekávat stůj a podle toho vlastně s tím vlakem musím přizpůsobit jako rychlost, začít zpomalovat, připravovat se na brždění. Tady v tomto úseku je to teda přehledný, že je to vidět dopředu, ale naopak, když by to bylo někde v oblouku a na to návěstidlo nevidím, takže bych připravený před ním zastavit. Hluboká Uborová, zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Tady v tomto krátkém úseku bývala kdysi rychlost 80, já nevím, tak zhruba půl roku zpátky Správa železnic tady tu trať upravila a zvedla tady traťovou rychlost vlastně na 95. Ale ono se vzhledem k tomu, jak je nastavený jízdní řád, tak nemá cenu se nějak hnát, protože bychom potom v těch Borovanech čekali následně extrémně dlouho. Takže tady jedu de facto tak, jako jsem byl zvyklý jezdit po starou. Hluboká Uborová, zastávka na znamení. Tady na Hluboký Uborová, hned tady vedle trati, vedle zastávky je nějaký safari resort. Jako asi by to stálo třeba za výlet s dětma, takže když by náhodou, tak jste nevěděli, co by, tak máte tady tip. A to dá se sem dojet i autem, docela dobře pěkně zaparkovat, samozřejmě zaplacení. Takže, ale že je to tady a případně byste se sem vypravili vlakem, tak je to vlastně tady hned u té zastávky, hned vedle. Není to nějak chození nikam daleko. Příští stanice Borovany.
Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Radostice u Trocnova, zastávka na znamení. Trocnov, zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Dobrý, stihl to dravec. Netrefili jsme ho. Trocnov, zastávka na znamení. Jinak oni ti draví ptáci podél tratí se vyskytují v docela velké množství, protože oni jsou chytrý a ví, že přece jenom to, ty vlaky občas sem tam nějaký to zvíře srazí, no a pro ně je to snadná hostina, že nemusí nic lovit, takže je vidět dost často, že na kolejích třeba dravec tam se sraženou srnou jako porcuje a dává si do nosu, takže bohužel čas od času se stane, že se dojde ke střetu i s tím dravcem teda, takže z toho člověk úplně radost nemá.
tady na Vjezdovém návěstidle opět výstraha, a takže vím, že vlastně hned za peronem, kde je cesták, takže tam bude na stůj, takže musím dávat tuplem pozor, abych to nástupiště nepřejel, protože by to nebylo dobrý. Je možný, že než do té stanice doploužeme, takže to bude znova postavený na volno a to se všechno uvidí. Pro mě teď, protože na to návěstidlo nevidím, tak je pro mě směrodatný to, že na něm musím očekávat právě na stůj, když tady před něm byla výstraha. Nová ves u Českých Budějovic. A je tam na stůj. Tam objevilo opakování návěstí výstraha, to je to bílé světlo pod tím dole. Opakování návěstí výstraha, přestože tady se znak změnil, tak na odjezdu vlastně je stále na stůl. To tež vlastně má i kolega pravděpodobně z druhé strany, takže stojíme oba dva, ale ještě je už čas odjezdu, už se blíží za 5 vteřin, tak uvidíme, kdy nám to postaví. Takže kolega už jede a my už pojedeme taky. Teď tady na tomhletom přejezdu, o kterém víme, tak tohle místo, tady má vždycky takový hodně zvláštní pocity. Nevím, jestli to v tom videu bylo vidět, ale je tady pomníček, protože je to zhruba asi tak 3-4 roky, co tady bylo auto na přejezd a bohužel v tom autě byly 2 děti, tuším, si dobře vzpomínám, tak 4-7 let. Obě 2 bohužel tady umřeli, takže z tohoto místa vždycky mám takový hodně moc smíšený pocity a zvlášť třeba o Vánocích, když je tam vánoční stromeček a no, raději na to ani nemyslím. Hodně smutná událost.
Tady naopak zase v tomhle místě předělávali, přesouvali tráť, proto z důvodu výstavby vlastně nový dálnice. Je tady vidět ještě původně tady mezi těma stromama, tak tam vedla původní stopa, je tady ještě vidět takový, jak jsou tady ty dvě řady těch stromů, tak tam původně vedla železniční trať, kterou vlastně tady přeložili, vystavili tady kvůli ní i tenhle nový železniční most a vlastně tu ta trať tak jakoby celkově narovnali. A 21:48 ahoj, jo, budu tak, jestli by to šlo na 10, že bych tam rovnou vysál. Jo, dobře, takže na 10. vysaluju, pak se ozvu. Jo, dobře, tak jo, díky, ahoj. A teďka volali vlastně z CDPčka na tomhle tom, protože po tomhle vlaku se vysávají záchody, takže přejedu na 10. kolej, kde vlastně přes kolej vedlejší natáhnou vadici, teď cucnou záchod a já vlastně už tady končím, protože jsem tohle měl jako dvoudenní směnu, jsem spal ve Velenicích a teďka už budu končit. Mám teda dojedu, vysaju a odstavím a vlastně končím. Teďka ještě tady na displeji mi bliká, že se blížím ke vstupu do oblasti řízení ETCS, takže to potvrdím. A tamhle vlastně kousíček je na tu návěstidle, tak tam je, že jsme v oblasti řízení ETCS, takže vlastně ten kousíček malinký dojedu v tomhletom evropském systému, tohle evropského vlakového zabezpečovače. Tady je ta tabulka LTE-TCS, teď je to vlastně ve vstupu, teď jsme v oblasti ETCS. Teď to píplo, že už jedu pod plným dohledem. Blížíme se teda do finále, já vám děkuju za shlédnutí tohoto videa, pokud jste to dokoukali až sem, jak jsem říkal původně, bylo to takový testování toho mikrofonu, jak to já jsem sám zvědavý, jak to vůbec bude znít a uvidím, jestli to video vůbec zveřejním. A pokud jste to teda dokoukali až sem, takže vám děkuju za pozornost a někdy zase třeba na viděnou. Ahoj. České Budějovice. Konečná stanice. Prosíme, vystupte.